Dneska se podíváme na video, takový návod od Grahama Stefana, jak se stát milionářem, dolarovým milionářem, do 10 let začínající od nuly. Jdeme se na něj podívat. What's up, Graham? It's Guys here. So here's the deal. It was recently found that real wages have barely budged in decades. More than half of Americans are living paycheck to paycheck, and the poorest 70% of US households don't even have a savings account. However, there is some good news because a survey reported that Americans would need $500,000 to feel financially secure and $1 million to retire. So in this video, we're going to be talking about how to do exactly that, starting from nothing in 10 years. I know that sounds extremely far-fetched, but it's entirely possible, and these are my own recommendations from personal experience that I've learned firsthand. Because there are some step-by-step rules that anyone can follow that work incredibly well that don't cost you a single penny if you have the goal of calling yourself a millionaire exactly 10 years from today. Takže už ze startu vidíme, že nejde o žádný rich quick scheme, jak se stát milionářem teďka hnedka, 20 milionů zítra, ale pravděpodobně nám tady Graham ukáže svoji cestu. Start, before we go into the steps that you could take, I'm first going to tell you how I was able to build $1 million net worth by the age of 26 years old without coming from a wealthy family, without any inheritance, and without posting a single YouTube video on how to get rich. Because despite me now making a lot of money, talking on YouTube about how to make a lot of money, that's not how it initially started. My first foray into making money came when I was about 16 years old working a part-time job throughout high school. At the time, I was paid $1 for every picture I took in Photoshop at a marine aquarium wholesaler. So instead of being paid for my time, I was paid on results. On a really good day, if I was focused, I'd be able to make anywhere from $80 to $120 for about 5 to 8 hours worth of work, and I loved it. Now, I don't usually recommend that other teenagers follow this advice, but I would usually skip school, work weekends, and take every holiday as an opportunity to earn even more. And by the time I was 18 years old, I had about $5,000 saved up. 18 našetřených 100 000, to je borec. Co já si pamatuju, tak já jsem měl úplný prd snad než jsme vlastně začali točit. Takže do nějakých 24, 25 jsem byl poor jak svině. Jakože jsem neměl vůbec nic. Now from there, I decided not to pursue college and instead use some of those savings to get licensed as a real estate agent so I could do that full time. Even though I didn't know anyone in the industry and I hadn't the slightest clue what I was doing, I would spend every weekend going to open houses and asking other agents how they were able to grow their business. And by pure luck, I met an agent who allowed me to work underneath him, help him out with whatever he needed, and whatever business I brought in would be split 50-50. From that point on, I spent the next 4 years working 10 to 12-hour days, 7 days a week, taking on any business I could and saving as much money as I earned. Since I was entirely paid on commission, my income was extremely inconsistent, so I took saving and personal finance extremely seriously. I budgeted every penny that went into and out of my account. I wouldn't spend money unless I absolutely had to, and I treated every dollar as though it was the last dollar that I would earn, but it paid off. Within 4 years, I had about $200,000 saved up from a combination of a growing clientele, a few very fortunate listings, and the frugality to resist the urge to spend it. Takže během dalších 2 let si našetřil 4 miliony. Jo, tohle video je, jak se stát milionářem v dolarech, jo, jinak už bychom tam asi byli hnedka druhý rok, když byl vlastně v práci, takže jak se stát dolarovým milionářem, jo. To prostě našetřil regulární prací, normálně dělal realitního makléře a šetřil si s tím, že pak s těma penězma asi začal dobře pracovat, tak jdeme dál. It was around this time that I noticed my wealthiest clients had begun to invest in real estate, and after I helped one of them buy a property in San Bernardino, it hit me, I should be doing this too. So I spent months seeing potential properties every single weekend and writing lowball offers on every single home that came on the market within a certain criteria. But in doing so, I was able to purchase 3 bank-owned properties that I subsequently renovated and then rented out. From there, I continued reinvesting as much as I could. I slowly began to increase my business as a real estate agent. I took on higher price listings. My past clients began referring me even more business, and all of a sudden, I began making a lot more money. Peníze vlastně ze své práce, dělal realitního makléře, si šetřil, spořil a pak začal investovat do nemovitostí, což asi je jedna z nejlepších věcí, co mohl udělat vlastně těch 10 let zpátky. That allowed me to purchase a 4th property in West Los Angeles around my 26th birthday, which I then fixed up and later rented out. V 26 letech už měl 4 nemovitosti. Lepší než to prochlastat nebo utratit za blbosti, tak Graham investoval už takhle od začátku. Ve 26 měl 4 nemovitosti. 26, to je 10 let zpátky, to je rok po vydáběle, jsou debilní keci, no, takže taky už jsme měli něco rozjetýho, ale já jsem vlastně ty peníze nějak nešetřil, no, jsme hodně rozhazovali, ale my jsme investovali do sebe, my jsme hodně investovali do cestování a do všeho,
Takže já si nemyslím, že ta moje cesta byla úplně špatná, protože vlastně to všechno tak mě jakoby pak formovalo a dostal jsem se tam, kde jsem dneska a nejsem nešťastný z toho tam, kde jsem dneska, takže každý podle mě má tu svoji cestu. Není jedna jediná možná cesta, jak tomu jít. Třeba Graham vám říká tu jeho, ale to není jedna jediná možná. Vy můžete mít úplně nějakou jinou. At that point, between the increased equity of 4 properties along with cash in the bank, I had reached $1 million net worth by the age of 26 years old, starting with zero in 10 years before even making a YouTube video about it. Takže v těch nemovitostech se vybudoval ten majetek na těch 20 milionů. No a to je třeba věc, jo. Já třeba jsem před 10 lety, kdy třeba bylo super výkup kupovat nemovitosti, protože ty úrokové sazby byly úplně nic, nebo já nevím, 8, 7, tak já prostě jsem o tom věděl, že jo, jako nikdo mi to neřekl, na škole mě to taky neřekli, tyva, to jsem studoval aplikovanou matematiku v ekonomii, tam taky vám nebyl předmět investování do nemovitosti, prostě my vás naučíme, ať jste zaměstnanci, ne prostě ať jste podnikatele a investoři. Tu dobu ještě, dneska už to máte lepší, dneska těch informací je mnohem víc, takže vy se to dozvídáte mnohem rychleji, takže vy jste na to mnohem líp, to vám trošku závidím. Ale zase před těmi lety byly super ty úrokové sazby, takže byla úplně skvělá možnost tam nastoupit. Ještě v té Americe, já mám pocit, že oni tam mají 30letý fixace. To myslím, že v Česku ani nemáme. Tady, že si můžete takhle dlouho zafixovat. Takže já vím, že Graham má zafixovaný všechny ty nemovitosti na vlastně 30 let, na celou tu dobu splácení, na nějaký 2 nebo 3%. Takže mu je úplně jedno, jestli se teď zvedají sazby na 5, 8, 10, 15, jo. Mu je to úplně jedno. On má prostě zafixovaný 30 let 2-3%. But in terms of the practical steps that you could take along with the blueprints that everyone else is able to follow, here's what I recommend. Tohle video je sponzorováno investiční aplikací Trading 212, která rozdává akcie zdarma až do hodnoty 2,5 tisíce korun. A to pro všechny, kteří si ji stáhnou a zadají v ní kód Erik. Postup je jednoduchý. Krok 1. Stáhni si aplikaci Trading 212. Krok 2. Zaregistruj se do Invest účtu. Krok 3. Nahraj depozit minimálně 30 korun. Poslední krok, zde v nastavení dejte use promokód a zadejte tam kód Erik. No a jakmile akcii, kterou jste vyhráli, akceptujete, do 72 hodin pracovních ji uvidíte ve svém účtu. Pokud chcete ještě podrobnější návod, dám vám odkaz na celé video o aplikaci do popisku tohohle videa. Tak jo, přeji hodně štěstí, ať vyhrajete tu nejlepší, jako například tihle. A teď už jdeme zpátky na video. Number 1, if you're going to do this in 10 years, you need to save as much money as possible. As simple as it might be to say, without this part, the entire plan failed. OK, trošku nesouhlasím, jasně v té jeho cestě ano, aby se tam takhle dostali, ale já s tím trošku nesouhlasím, protože já jsem to nedělal a taky jsem se tam dostal. Takže jako ty možnosti podle mě jsou a když ty peníze neutrácíte úplně jako za blbosti, jako fakt jako, že skopíte 20 aut a, nebo něco, ale že to třeba utratíte za nějaké to své vzdělání, za nějaký ten svůj mindset, že prostě já myslím, že cestování je skvělá investice, jo. Prostě to vám tak rozšíří obzory. Já kdybych nebyl v Austrálii, nebyl v Americe, nebyl v Thajsku, nebyl prostě v Indonésii, nebyl v celé Evropě západní, kdybych tohle všechno neprocestoval, tak třeba nejsem tam, kde jsem dneska. Já si myslím, že to není jenom o tom vyškodlit si ty penízky a sypat do těch investic, ale je tam spousta různých jakoby cest, jo. A důležitý je nezapomenout i na sebe. Samozřejmě nevyhazovat to za blbosti, hospody, jo, blbosti, pasiva nějaký, který vůbec nepotřebujete, ale suprový nový oblečení a takové věci, za co právě většina lidí utrácí a tam ztrácí nejvíc peněz a tyhle peníze by ušetřit šly. And when it comes to building up your net worth, at the end of the day, it doesn't matter how much money you make, but instead how much of it you actually get to keep. I can't even begin to tell you how many people I've seen making $500,000 a year and spending $480,000 of it on random expenses that make no difference whatsoever. As proof of this, just consider that 20% of people making more than $250,000 a year spend 15% above what they deposit in their accounts, and others aren't even able to save any money on $500,000 a year. So if you want to know the secret about how I was able to become a millionaire in my 20s, it was because I lived as though I was broke and spent as though I was making the bare minimum. Even today, I buy used cars that don't depreciate in value, I only spend the money that my investments make, I don't buy designer clothes, and I subscribed if you haven't done that already. Jo, Graham je to v tomhle trošku extrémní, že on to jako bere úplně na ten nejextrémnější level, že on jako pasivum snad žádný si nekoupí a jede všechno low cost, low budget, jo. A je sice tam, kde je, ale pořád podle mě pak jak je tady jeho mindset je takhle nastavený, tak on, i když má teďka jako hodně peněz, tak on si ani neužívá, jo. On je v podstatě jenom pořád v té akumulaci toho majetku. Já nevím, jako možná ho to baví, jo, ale já jsem takovej spíš, jakoby, že by se to mělo trošku balancovat i s tím životem a že občas utratit si peníze
za něco, co vás potěší, není špatný, ale to už samozřejmě musíte být v té fázi, kdy už jste nějaké vydělali, jo. Samozřejmě ze začátku to budování je důležité. Now, of course, I understand that I'm extreme when it comes to finances, and it's not for everybody. But I have to say, from my experience, most really successful people don't have an income problem, they have a spending problem. And by cutting back on what is not absolutely necessary, you'll be putting yourself that much closer to reaching $1 million. Now, second, if you're going to do this in 10 years, you also have to make a lot of money. From my experience, if you want to speed up the process a lot, pick a career that's not dependent on how many hours you work. Even if you ignore the rest of the video and only focus on one thing, let it be this because it's so important. Anytime you work a career that pays you based on a certain amount of hours, most likely you'll plateau rather quickly before hitting a ceiling. But as soon as you begin working in a career that pays you based on results or tasks, your income could skyrocket because the number of hours don't make a difference. Tohle je velice skvělá myšlenka. To v podstatě i já vlastně celý svý kariéře hledám pouze věci, kde taky není strop, jo? Kde se to odvíjí potom od vaší práce a od toho, jak vy tomu věnujete čas a od vašich výsledků prostě. Není tam nějaký strop, stejně jak je v zaměstnání, že jste placení od hodiny, tam prostě je strop a tam jako se posunout moc nedá. Jedině pak ten kariérní růst, že jo, v té korporaci, ale to není třeba pro mě. Přijde mi taky, že hledání věcí, zaměstnání, biznesu, podnikání, ve kterých prostě nemáte strop, tak ty jsou pro mě taky nejlepší. For me, I did this by working as a real estate agent because it didn't matter if I worked 2 hours or 200 hours. If the house didn't sell, I wasn't getting paid. So it was really up to me to utilize my time efficiently and create a schedule that maximized how much money I was able to make. Personally, I think sales are one of the most underrated careers out there because it often serves as a stepping stone to making more money while teaching you everything you need to know about customer service, time management, and efficiency. Now, of course, if you're not the type who wants to get into sales, but you still want something stable while being able to earn more money, just consider this. It was found that employees who switch jobs every 2 to 3 years make twice as much as the person who stays within the same company. Tohle neslyším poprvé, že lidi, kteří mění zaměstnání 2 až 3 roky, tak vydělávají nakonec víc, protože nevím, čím to je, mají víc zkušeností, nejsou jakoby zakrnělí v té firmě, nejsou spohodlnění, učí se víc věcí, asi pak jsou lepší, pak najdou i nějakou lepší pozici. Podle mě to je taky základ. Pokud teda jedete tu zaměstnaneckou cestu a nechcete být podnikatelé ani biznismeni, tak podle mě tohle je důležitý. Switchovat prostě ty pozice, switchovat zaměstnání a aspoň v tomhle procesu se dokážete dostat dál, protože když budete v jedné firmě 20 let tak a budete tam dělat tu stejnou pozici nebo o jednu výš, jako tak. So consider switching careers, leveraging your skills, or learning something new to earn more money, especially now while many businesses are experiencing a shortage of talent and willing to pay anything possible to find the right person. To je pravda. Ono je strašně těžký sehnat fakt jako naskilovaného člověka. Ono to není o tom, že ty příležitosti nejsou, ale prostě spíš mi přijde, že nejsou ty lidi. My taky hledáme třeba například pro uši naskilovaného marketáka, který zvládá všechny platformy, všechny ads, rozumí všemu prostě a dokáže to dělat s pozitivní výsledky. To je fakt jako těžký jako sehnat někoho fakt naskilovaného, kdo rozumí TikToku, Facebooku, Instagramu, YouTube, tomuhle, Google, jo. Je to fakt těžký. Samozřejmě spousta agentur a tohle, ale to jsou většinou právě taky průměrný výsledky, ale že by tady byl někdo, kdo prostě to ovládá úplně top strop a že vám zaručí jenom pozitivní výsledky a tohle. Jakože na tom trhu je tolik prostoru pro lidi s talentem, pokud prostě se naskilujete spoustu skillů, tak se tam vždycky prodáte. Vždycky, prostě ty lidi za vás zaplatí hodně, ale je to o tom prostě chtít se zvedat ten svůj skill. Although overall, I will say that most people that you hear about who are able to make a lot of money relatively quickly do so by starting a business. They saw an unfulfilled niche and created a solution to a problem, or they saw an existing business and figured out a way to do it better. Obviously, this is a huge risk and a big time commitment, but if you find an industry that scales quickly, you can make a huge amount of money. To je vlastně asi nejlepší možnost, kde vydělat nejvíce peněz, pokud se vám to podaří. Není to jednoduchý, všichni si myslí, že je to jednoduchý. Ne, není to jednoduchý, je to těžký jako prase, je tam ten potenciál a to je to, co já mám vždycky rád. Potřebuji ten potenciál a pak jako se cítíš dobře, jo? Že jsi v něčem, co má potenciál a jednou se to třeba povede a pak se to povede. And finally, before we go into the practical step-by-step blueprint, number 3, realistically, you're also going to have to invest your money. The fact is, even though I kept my expenses extremely low and scaled my income throughout my early 20s, I would not have become a millionaire by 26 if I didn't invest. For me, I enjoy the long-term consistency of investing in the stock market through a well-diversified index fund because it's really hard to mess that up and 99% of people can get started in less than 5 minutes. Takže Graham doporučuje indexové fondy, které tady řešíme i na kanále. Já s tím v podstatě souhlasím, že pro většinu lidí je to nejjednodušší řešení, že to nemusí sledovat, jo, nemusí ty akcie hodnotit, tohle nemusí sledovat ty výkazy, nemusí sledovat ty earnings cally, jo, výsledky, tohle.
prostě snaží soustředit se na vydělávání peněz a nějakou tu část prostě dávají takhle do fondu a to je podle mě cesta, kterou to jde jakoby udělat dobře. Já samozřejmě investuji aktivně, protože mě to strašně baví a snažím se zvedat ten můj výnos, protože víme, že ten složený úrok, že když máte 20% místo 10%, tak to pak dělá úplný nesmysl za 10, 20, 30 let, takže proto já se snažím i aktivně. Anyway, in terms of the practical steps that anyone could implement immediately, here's what I would do. First, cut back as many expenses as you possibly can. Figure out the bare minimum that you need to survive, along with some discretionary income thrown in every now and then, and from that point on, everything you make will be automatically invested. Second, determine how you can make more money. Perhaps look into switching careers, learning a trade, taking on a side hustle, or starting on a part-time home business. The fact is, it's not going to be possible if you're earning under $50,000 a year, but the good news is that there are plenty of ways to make more money if you're willing to put in the time. Third, once you have enough money saved up, I would highly recommend you either reduce or eliminate your housing expense altogether by doing what's called house hacking. This is where you buy a multifamily property like a duplex, triplex, or fourplex, and then you rent them out while living in one of the units. To dělá hodně lidí v Americe, ten house hacking, protože oni tam mají takový ty duplexy, takový ty dvojdomky. Když vy se ho koupíte na hypotéku a pokryjete tu splátku té hypotéky nájmem člověka, kterýmu najmete tu jednu část toho domu, to je dvojdomek, tak vlastně žijete zadarmo. A on vám v podstatě splácí hypotéku a zvyšuje vám vlastně net worth. To je dobrý hack, no. Nevím, jak to úplně funguje v Česku, my tady nemáme podle mě takový ty duplexy, takže tady to možná se dělá trošku jinak, ale jako ten princip je v podstatě asi stejný, ne? A minimálně, jestli vám to nepokryje celý, tak tam nebudete bydlet za nula, budete tam za něco bydlet, ale pořád jakoby si zvedáte tu svoji equity v tom domě. Typically, when you do this right, the other units will pay for your entire cost of living, allowing you to stay there for free while getting to buy a property at the exact same time. Instantaneously, that could free up your entire housing payment. And just by saving that 20 to 50% difference, you're going to be on track to $1 million net worth that much faster. And fourth, if you have an interest in house hacking, you could repeat that process every 18 to 24 months. For example, banks allow you to get a low-interest, fixed-rate loan as a primary residence up to 4 units as long as you intend to live in the property for the first year. That means you could buy a cash-flowing property, move in one of the units, wait for another one to come along, buy that, rent out the previous unit, and start the process over again while gaining equity and cash flow at the exact same time. To taky nevím, jestli funguje u nás, já úplně do nemovitostí zase tak nevidím. Or if that's not your thing, at the very least, if you do this once, it's possible to reduce your housing expenses significantly so that way you could invest the difference. But I get it, since everyone wants specific numbers to follow, here you go. If you're 20 years old and you want $1 million by the time you're 30, you'll have to invest $4,750 a month at an 8% return. So if you could find a way to average $120,000 a year before taxes while living off $3,000 a month, you could achieve that goal. Of course, like I mentioned, some investments might help speed this up depending on how involved you want to be, like with real estate. If you're able to save up $50,000, you could use that to buy and renovate a $250,000 2 to 4 unit building. If you find the right deal, a strategic renovation should be able to increase that property's value to $300,000, and all of a sudden you've doubled your initial investment. All of a sudden, if you're able to replicate that strategy every 18 to 24 months, you could reach $1 million a lot faster. Fine, what about for everyone else who doesn't have an interest in doing that and doesn't make $120,000 a year? Well, the honest answer is, if you're already saving as much money as you can and you don't have enough discretionary income left over, then you'll have to increase your income by either shopping around the job market, learning a new skill, or taking on a side hustle. At the end of the day, building up a $1 million portfolio is all about the numbers, and even though your spending tends to be the easiest to control to point you in the right direction, your income is going to be the speed at which you hit your target. So by lowering your overhead while increasing your income and diligently investing the difference, you could work backwards to be a millionaire in 10 years without being any more complicated than that. Tak jo, přátelé, tohle byla Grahamova cesta, jak se dostal k velkým penězům, potom vlastně on si založil ten YouTube kanál, takže teď je vydělá hodně na YouTube, ale pořád on má nejvíce majetku, myslím, v těch nemovitostech a teď už si rozložil do těch indexových fondů a do akcí. Je to samozřejmě jedna z cest, já si myslím upřímně, že $1 milion, 20 milionů jde vydělat rychleji než za 10 let, ale potřebujete k tomuto podnikání. A to se tady snažíme i na tomhle kanále teďka ukazovat, protože podle mě je to ta nejlepší cesta. Když to pak spojíte ještě s investováním, tak podle mě je to ta nejlepší cesta. Tak jo, to bylo pro dnešek všechno. Nezapomeňte tu akci si vyzvednout, návod v popisku videa a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj!